Dolní Břežany. V této obci na jižním okraji Prahy, nedaleko z Braslavy a Kunratic, si představíme projekt, který se jmenuje Centrum Dolní Břežany. Zajímavé na tomto projektu je mimo jiné i to, že obci vybuduje centrum se všemi službami a náměstím, které vlastně předtím v obci chybělo. Čau kluci! A celým projektem nás provede marketingová manažerka slečna Kateřina Stanglinová. Dobrý den, těší mě. Poprosil bych vás, abyste nám specifikovala, kde se zhruba nacházíme a kam se koukáme. Tak teďka se nacházíme v Dolních Břežanech na Praze Západ, kde se díváme na nově budované náměstí obce. To náměstí tvoří 10 domů, který vidíte před sebou, a zároveň k tomu projektu ještě je přilehlý projekt administrativních budov, kde jsou kanceláře, a na jedné z teras ke kanceláři právě teďka stojíme. Na modelu vidíte celý projekt. Můžete vidět i centrum obce, škola, školka, zámek, obecní úřad a k projektu přilehlý 6-hektarový park. Takže všechny služby a veškerá občanská vybavenost je v dosahu. Přesně tak. Navíc v domech jsou nebytové prostory, které jsou určeny pro obchody, takže veškeré služby v místě. Teď jsme v centru samotného centra. Teď jsme na zpevněné ploše, která je pod platany. Ty platany, až vyrostou, tak budou tvořit přirozený slunečník. Vidíte sám, že jsou vlastně takhle už rostou odmala a ze spoda budou posvícený. Tohle to je zpevněný mlad, tak aby tady mohly děti hrát kuličky, mohl se tady hrát petank, na náměstí budou kolem lavičky. Ale při pohledu na oblohu bychom se možná raději mohli schovat dovnitř a prohlédnout si další byt. Určitě, pojďte dál. Tady jsme teďka v budoucí kuchyni a obývacím pokoji a vlastně z každé té části se můžete dostat na terasu, která je obložená tropickým dřevem a jako každý venkovní prostor má truhlíky, které jsou určené na stále zelené rostliny. Tady vlastně z velké prostorné koupelny můžete vyjít rovnou na terasu s výhledem do parku. No a tamhle, kde je ta halda hlíny, tak tam bude ten 6-hektarový park. Nelekejte se, tohle není garzonka. Takhle mají totiž v tomto projektu Centrum Dolní Břežany velké sklepy. Ty sklepy patří vlastně ke každému bytu. Ano. My ve své podstatě šetříme klientům peníze, takže si mohou koupit levné sklepy, velké, kde skladují svoje osobní věci a nemusí si vlastně zanášet spoustu místa ve svých bytech. Jak sami vidíte, sklepy i garážová stání jsou řešeny velmi velkoryse. Můžete zde pohodlně zaparkovat i větší terénní nebo užitkové vozidlo. My jsme vycházeli při tvoření, nebo naši projektanti vycházeli z předpokladu, aby tady bylo možno zaparkovat, jak jste sám řekl, velké terénní nebo větší terénní auto, ale zároveň, aby tady pohodlně se vešlo užitkové auto, které bude svážet odpad. Tak, aby klienti nemuseli se svým odpadem z domácnosti běžet nejdřív na náměstí, někam do popelnice a pak teprve odjíždět ven s autem. A teďka jsme v bytě, který má největší terasu v našem projektu. A i přesto, že prší, jsme v naprostém suchu a navíc s výhledem na zámek. Tato terasa má například vstup ze dvou místností a navíc výhled nejenom na zámek, ale i na náměstí. A navíc má perfektní soukromí, protože tady není od nikud vidět. Můžete si tady udělat perfektní výřivku, sezení. Je to ze všech stran. Přesně tak. Tak takovouhle místnost jsem ještě neviděl. Tohle architekt vymyslel jako dětský pokojíček. Vlastně může dítě perfektně posedit v okně, který je zavřený, a dívat se ven nebo si číst knížku. To by se mi líbilo. V klientském centru si můžete vybírat z několika možností standardního vybavení, které je zahrnuto v ceně.
anebo také ze široké nabídky na standardu. Tady služby Tesco Express, které už otevřelo, Česká spořitelná, bude tady kavárna, bude tady cukrárna, bude tady bazén pro dětské plavání spolu s dětským centrem, bude tady květinářství, kuchyňské studio, masna, klasický řezník, uzenář, no a další různé služby typu cestovní kancelář, tabák, optika, oční lékař. Tak já jsem ráda, že jsem vám to tady mohla ukázat. Věřím, že až přijedete příště, už bude lepší počasí. Takže moc mě těšilo. Nás taky. Díky. Nashledanou. Ať už svítí sluníčko nebo padá déšť, vězte, že v Dolních Břežanech se vám určitě bude líbit, tak jako se tady líbilo a líbí mě.